Ahojka lidi, tady Staňa a já vás vítám u dalšího videjka. Dneska naša malá Ariánka slaví 2 ročky, takže těšte se na oslavu, na dárečky a užijte se videjko. Tohle je dárek Ariánce k narozkám od Taryho. Předposlední den to schánil, jako vždycky. To? Já to měl promyšlený. Jo. Šup, rychle, jsi nějaký pomalej. Já si to užívám. Tak jestli tohle rozbije, tak Tohle nevím. nerozbije. I když ona je šikovná po mně. Co to je? Koukej, tam bude mít takhle tyčku a na tom bude mít pověšený různý nádobí, asi jako pánve a tak. Takhle jsem ještě, ani IKEA to nemá takhle hezky zabalený. IKEA to má v sáčku hnusně naházený dohromady a tohle je takhle hezky rozstříděný. I popsaný. To se vemu já do kuchyni. Počkej, ona má i hrnec? Jo, cože? Ne, tak to je hustý. Masakr. Ona bude mít šuplíky. Wow. Tahle kuchyňka je od 3 let, ale Ariánce jsou dneska 2 roky. Dneska říkám, protože to točíme 3. prosince. Natáčím, jak jsem pokročil, Stáňa uspává malou. Teď zmontuju pracovní desku, no. Jako ještě mi spousta věcí zbývá. Právě mě pošták vyrušil při práci, montuju kuchyň, jsem normálně kuchyňář a přivez mi balíček. Podíváme. Boty, yes! Není to žádná placená propagace, ty jsi skrkla. Jo. Mikinka. Pro malou. Jo, aha. A víš, že to je holka? No a teď to je holčičí. To není holčičí. Proč tohle nemůžou nosit holky? Má to 2krát, takže... Super. Kde má ouška aspoň? To není už králíček, když už jsou jí 2 roky. No právě. Já doufám, že jí to nebude krátký, vypadá to Tohle docela malý. je, no, Buď akorát. Akorát tohleto. Tady konečně postavil kuchyňku. Já ti to musím odprezentovat. Tak jo. Tady je prostě držáček nože. Aha. A vezmeš si zeleninku. Aha. To nakrájíš. Aha. Jo. Tohle je super. Tohle je tabule, normálně se můžeš psát křídlo, mám hlad. Zatlačíš? Počkej, už nefunguje. Funguje, ale musíš tlačit. Jo, počkej, kde tohle? Tohle LED To je padá. LED? Hustý. Koukej, sam ho takhle vrátíš. Normálně, hele, na věci je 2 takový ty 2 přihrádky. Teče voda. Nádobí. Cože? Hublá voda. Trouba. Aha. Můžeš vyndat. Tady můžeš umýt třeba zeleninu. Mě se těším, až stane. Já ještě jsem koupil nějaký vybavení k tomu, tak vám to sem přinesu. Ne, tam má spí. No dobře, tak jo. Párky už jsme měli, ketchup tam Jo? je. Jo. Ok, ovoce. Jo. Musím umýt. Umýt, hele. Už se s tím budeme hrát víc než ona. Jo. Mi to poskládá. Vybavení, nože, hele, pekáč, akorát trošku. To stačí, to stačí. Krabička špagety, A je to protlak, rajské, ne, je to prázdný. Víš- Tak to je nejvíc. Tak to dej do ledničky. Tak. Co to děláš? Balíme 2 mikiny inžomu Inžomu? pro Aríšku. Takhle bych to tady zalepil. Kdo tu má narozeniny? A ona už ví, že se něco chystá, když na ní hýzím. Ahoj, Ariánko, všechno nejlepší. Dárek. Co to je? To je dárek? Ne, tady. To je pro tebe. To je pro tebe. Roztrhni to. Trhej. Trhej. Jak si to užívá? Otoč tím. Ten like. Čup. Ketchup. Jo, Ariánka je kuchařka. Jo, ty si to sama víc má dělat. Tak, mašle by měla držet na kapotě. Tohle je prosím pěkně, dámy a pánové, dárek od
mojí mámy a táty pro Ariánku. A to autíčko můžete ovládat na dálku, tady normálně sedí dítě, ovládáte na dálku, no a více prostě uvidíte dále ve videu. Hele, Vánoce jsou za chvilku, tak jsem pořídil takovejhle vánoční papír. Tenhle je samozřejmě takový jako na narozky pro holčičku hezčí, ale neměli ho tam tolik. Každopádně dárky jsou zabalený a mega moc se těším, až je bude všechny Ariánka rozbalovat. Musíme to otestovat, že když to dáme Ariánce. Bacha na zrcátko! Lidi, nikdy jsem nezabaloval auto, prosím vás, takže se mi nesmějte, že to dopadne, jak to dopadne. Tak, auto zabalený, takhle vypadá, jo. Ono má přijet totiž, prosím vás. Koukejte, tady jsem udělal takovou dírku. Sem strčím ruku a takhle ho zapnu. Sleduj to. A takhle přijede. No. Šikula. Dobrý? Stačí? Chceš ještě? Jo? Oh yeah. Tak, dělá se šašlík. Yeah. Co to máš? Koukej. Tak. To je knížka? A co máš ještě tam? Co tam máš ještě? Koní. To je hustá knížka plastová, to by nemusela hned roztrhat. Koní. A ono je to přidělaný. No jo, počkej, Ariánko, já to musím všechno rozbalit. Ono to prostě je plastový všude. Kdo přišel? Kdo přišel? Otevři, tam. Tady, Ariánko, otevři. Dosáhneš tam? Tak přines to, ukaží to. Chceš tášku? A tak to je jedno. Ariánka, to je Miminko! Tam zdrháš hnedka. Řekni děkuju. Tady máš miminko a ona mrká, vidíš to? A ono to má různý věci, jako brečí to a tak. No teď jo. A máš baterky? Tam Jo, mám, no. Nočník. Nošník. To je větší miminko, to je opravdu. Takhle krásný. Ivanko. No sem máš jít. Takže, všechno nejlepší, ať vyrosteš ta nejhezčí a nejchytřejší víc než tvoje mama, jo, to vyrosteš, že? A tady pro tebe mám dárek. Jo? A děkuji, a půjď. Trhej. Co to je? Trhej. A platební karty a všechno. Oh. Tak, Janko, kupuješ se mlíko sama. Penízky. Penízky. No všechno. Tak to máš od Moní. Všechno nejlepší. Koukaš nám. No, zajímá. Jo. Radí. Sukničku. Koukej, co tam ještě máš? Pěkný. A to máš kotek kokřičky. To, co má ráda voda. Tam ještě jsou bombony. Tak si to vem na sebe. No to bude jako vázek. Na jednu nohu, viď? Tak schválně, co dostaneš? To jsou razítka. Ježíš, to je nejlepší, jak umí udělat. Oh.
Razítko. Razítko, ano. A koukej, trhej. Je nejlepší, jak prostě to rozvaluje. Pořádně, trhej, rychle. To je jo. Já už vás... Kočárek pro miminko. Počkej, máma takhle, jo? Ježiši, brácho, tam jsou již... Tak to ne. Já jsem sem přišel pracovat, nebo co? No. Jo, jak už tam uložila miminko. Počkej, Hanko, nemáme kola. Tati, máte tu práci. Táta má dovolenou. Jo. Jo? Co to je? Dvě mikiny. To je dárek. Jak si tleská. To je ono. Ne, a navíc co to je? To je stolíček se židli. Super, jsou hračky. To je ten vysavač limuzín. To je z té pohádky? Nevím, ale já jsem ho viděl na TikToku. Aha. Rozbalíme to? Ariánko. Já Vysavač. bych to nebral jako dárek, spíš jako práci. Ale ona pracuje ráda. Zatím jo. Takže tak? Ne. Tak? Jo. No, pracovní večer. Všichni jsou soustředěni, aby z toho nesložili jiný dárek, než to má být. Dřív tomu říkali večernici, ale dělali na co jiného. Fakt to chcete skládat vy dva? Zatím si věříme. No jasné. Brácho, fakt to chci skládat ty. Manuální hovno. Hej, hustý, koukej. Ariánko, postýlka. Hotová. Složili jsme to jako první, aha. Jak to křupe divně. No? A vybarvuj. Jo! Koukejte na to. Paško. Paško. Co tam máš? Tam máš mimi? Co? Do videa. Ještě jeden dareček. Tak pojď. Rozbal to. Tak. Mama ti pomůže, táta to taky zabalil, jak... Hadřík. Hadřík? No, hadřík na sebe. Lepší. Táta se rozšoupnu. Ne. Ne. Ještě nevíš, co tě čeká. Ne. A máš tam trsátko? Jo, navíc je trsátko. Koukej, trsátko. Sleduj. Tak. Auto! Ještě jeden. Kolik máš těch? Ariánko, koukej, poslouchej. Ne. Já vím, co to je. Ne. To schováme. Přesně tohle jsem si myslela. Musíš sepsat ten formulář bourací. Alina ti poradí. Formulář. Teď to pojede. Dopředu jeď, tam. Na druhou stranu. Zpátky. Sobě musí. Ahoj, dětičko. Babička. Milá Ariáno, přejeme ti hodně zdravíčka, A ona jde po dárcích. učit se hodně sluníčka, srdíčku hodně lásky, měj život, tak si užívaj. A kytičku. Je, to je krásný. To je župan? To je župan, že jo? Aha. Už to turuje. Co to je? Jo, počkej.
Co to je? Pomož miminko, pomož miminko. To je. Oh. Jo. Tady musíš, koukej, tady dveře. Tak. Rozbaj to. Ariánko, rozbaj. Jí to nezajímá, ona chce dovnitř. Tak. Tady. Tam mašla. Oh. Co tam dělá mašla, že? Oh. Čeho se bojíš? Ty se bojíš? Stojí na tom? Ona zařadila zpátečku. Tak pojď, jestli se bojíš, tak tě nebudeme hecovat tady. No. Tady dopředu, tady tím, tady. Ariánko, tady, koukej, tady, tenhle. No, máš šťast. Vidíš, tvůj dárek vyhrál prostě. Miminko zdála. Jo. Tak, dobrou noc. Připravuje se stůl. A Juro, netoč to, když to točím teď já. V obyčáku. Tak na Ariánku. Tak šus. Na Ariánku. A kde máme podáte pitičko, prosím? Tak, na Arišku, na její zdraví. Ťukni s náma. Ťuk. 3. A tam strejda Jura. Jeden roček. Co je? Druhý roček. OK, Ivánku. Jdem na to. Jo. Tak. Happy birthday to you. Duj! Pouknič. Duj! Ještě! Já ti pomůžu. Pojď ještě! A duj! Pojď. Světlo. Ariánko, to je tvůj dortík. Na kytičku. No, ňam. Doufám, že jedla. Jo! Na 2, doufám, že jedla. Na svíčku, doufám, že jedla. Kde máme dorky? Papaj, nechci. Tak se napít. Napij se. Takže tohle je konec videa naší oslavy 2 ročku Ariánky. Ajko, Koko. řekni na ročky. like, dejte like. Like. Řekni, dejte mámě like. Mámě, dejte. Tak ne. Tak tady povídej... Dejte mámě like. Ano, mámě dejte like. A jaký darek se ti líbil nejvíc? Mně se nejvíc líbilo to Lambo na dálkový ovládání, s tím jsme si s klukama nejvíc jako pohráli s Ivanem a s Jurou. Ale jinak, Ariánka si myslím, že měla největší radost z Jurovýho dárku, z toho mimina. A z kočárku Jo, to hned v zápětí. postýlky, co si mi dala já. Pojď mimina. Viď? A stoleček se ti líbil? Se židličkou líbil se ti stolek a židle? Ariko. Ajka se s náma nebaví. No a všichni dárky byly zajímavý, hezký a Ariánka z toho měla radost a furt říkala wow, koník, miminko a ze všeho byla rada, akorát
Myslím si, že to bylo na ní moc. Strašně moc, já se divím, že neexplodovala, prostě tím ona nevěděla, co dřív. Kam dřív se podívat, jaký dárek rozbalit, s jakým dárkem se dřív hrát. A co dělala hned, jak vstala další den, dneska? Chtěla kočárek a postýlku s miminkem. Okamžitě prostě, hnedka věděla, že něco dostala, nějaký dárky tyhle a chtěla i auto, že jo. A bylo to hustý. Každopádně, mějte se hezky. Mějte se krásně, nestrácejte ponožky a náš merch můžete zakoupit kde? Na enjoythemovement.cz vykupte nám sklady, prosím pěkně, ať zase něco nového pořídíme. Ano. Jo, a dejte like na tohle video, like! Ajka like. Ajka chce like. Jestli chcete Ariance dát i vy nějaký dárek, tak dejte like. Dobrý, tak se mějte hezky. Mějte se hezky, Ahoj. uvidíme se u dalšího videjka. Mua. Tady na snídani. Tady se stříháme ještě videjko. To už jsou tady na oslavu Ariančiních narozenin. Jdem se podívat, vůbec nevím. Čau. Ahoj, jedu pro naši, jo? Tvoji rodiče? Jo. Tak jo. Vy už jste tady všichni? Jo, dobrý, já už jsem se že jsem to zaspal. Привет. Dobrý. Ajko, nekoukej sem nemůžeš. Ty kráso, dámy a pánové, koukejte, kolik je tady hraček pro Ariánku. Dneska slaví 3. narozky. Lidičky, podle mě tohle přinesla určitě moje máma. Mísi s ovocema. Takže sklenky nejlepší tyhle. Tady otvírák, tak můžeš otevírat, šéfe. 3, to tady máš, ať nevyskne žíža. Dávaj. Tak čus. Já také už se těším. Ženuška, nazdar. Výzdoba. Jednorožci. Já tomu občas říkám nosorožci omylem. Vyzdobený stoleček vypadá stejně jak na moje Ne, vypadá líp. Jsou to Ariánky narozky, takže máma se snažila víc. To je jasný. A teď myslím Stáňu i babičku. Tak, co tu mám? Tebe všichni kašlou. Tak ne asi, já měl jen 30, že jo? A to je hustý, že Ariánka má 3 a ty 30. Jo, tenhle rok se dobře sešlo. Tohle je fakt hustý. Právě pohádky. Cože? Právě pohádky. On umí pohádky? Jednorožec umí pohádky? Tady má ještě Ariánka dárečky, takhle od návštěvy. A bejuška, a ukaž mi ty naušničky. To jsou 4 lístky. Krásný naušničky od Jury. Taky vás zajímá, co je vevnitř. A teď ten pavouk na mě skočí. Aha, co? Co jsem nečekal? Hlavně chlap ještě se... Ještě! Tak. Привет, ahoj. Děkuju. Já vím za co? Za moje narozky. Čau, nebo привет? Привет. Stěpa, tak привет. OK, co jsem dostal od Alionky. Nesklamala. Tak tě nějak známo? Hezký. Ariánka s prababičkou. A Ariánka vyfasovala takovou kabelku jako dárek od někoho. Zvedej, už tam něco je, Wow, mňam. Chci popřát všechny nejlepší narozeniny, aby si vyrostla ta nejhezčí a úplně ta nejvíc chytrá holčička a ještě chytřejší než tvoje máma. Jo? To už snad ani nejde. Jo. Cože? Tatínka může? Proč by tatínka mohla zlobit? Jo, to je pravda. No jo. Ty jo, ale to nedáme, to musíme chodit. To nedáme. A ona bude zase tam. Ty krása. Na zdraví Ariánku. Na Ariánku. Ahoj, tady a tohle je můj první panáč. Já jsem si teď nabral takovýhle žrádlo zatím, ale máme tu mnohem lepší. Moje milované brambory. A ty rajčata jsou skvělý. Zkuste rajčata, tyhle ty zavařené. Na Ariánku. Myslel jsem, že to je super.
A ona tam chce zašítat. Tak ťuky na Ajku. Tady a tohle je můj třetí panák. A tak na škvárku. Ahoj lidi, tady a tohle je můj čtvrtý panák? Čtvrtý. Mámo, pohni. A žlutý křesníček. Nejlepší lidi, štěstí, zdraví, ať ti poslouchají rodiče, ať tě nezlobí, jo? Musíš jim pak vynadat, když budou zlobit, jo? No, díky, no. Co ty říkáš? Tak, snad se ti bude líbit, jo? Jo? Co to stala Ariánka? Je, ale to je krásný, můžeš mi to půjčit, já to chci taky. Děkuju. Tatínkovi nedávej, to je pro tebe. Ty máš narozeniny, to je pro tebe. To jsem scháněla, protože to je z našeho dětství, nebo děti v Čech to Jo, to znají. znám, tam jsou ty bonbonky, ne, to jsou rozpustní jakoby bonbonky. To je zásobní, ano, náboje. Tak to funguje to? Takhle musíš. Sklzovka, to nejde. To je rozbitý? To je rozbitý? Ne, to jenom zasekli bonbonky, jsou Ukaž, já to moc zkusím velký. taky. Tak. Ale jde to, Ajko, ty máš větší sílu. Musíš to zatáhnout za to. To jsou pastelky. Pastelky jsou tady na toto. Krásný šaty. To dostala? Šaty jsou. Šaty to jsou? Tam máš ještě. To jsou samolepky? To jsou samolepky. Tam Těch je hodně, ale. tam máš téma To si děláš a srandu. tam na to téma, tady máš safari a lepíš ty samolepky, kde najdeš Jo, něco. na to, na farmu. Ano, přesně Kámo, tak. a proč jsi mi nedala takový hezký dárky k mým narozkám? Proč mi dala... Seš starý. Co? Kámo, To je? Ivane, to není tvůj dárek. Ano. Arenko, Ivan ti to nevezme, neboj. Ale Ariánčiny narozeniny jsou jak i moje narozeniny. Já jsem ji porodila, takže mám 2krát za rok narozky. Není to pro mámu. Rukávy, já jsem říkala, že na jaro to bude dobrý. Ale jak krásné. Ježíš, ale Ajko, ty tady máš tolik dárků, ty tu budeme rozbalovat tak týden. Sluší. Tak a tady teď tohle. Co to je za obrázek? Mickey Mouse mikinka. Ukáž? No jen tak. Táček. Ptáček! Díky. Takhle ani banka není zabezpečená. Pozor. Nazdar koníku. Ahoj, prej ahoj. On jak ty v autě, připoutanej. Co jsi to... A nousníčky. Jo, sledujte Jura Povorozník na Instagramu, to je nejdůležitější a koukejte, Ariánka rozbaluje další dárek. Tamhle máš velkou kuchynku a tady máš malinkou. Tak to dáme. Potom, všechno potom. Jo, pořádně roztrhej. Jo. Ručkama. Krabička. Jak to skočil? Wow. Je to koupené. Teď je spolu. Vajko? Já? Vajíčko. Vajíčko. Tam je tolik hraček, ty brďo. Koukejte, to je ovladač od televize. Ano. Super, tak zapni něco pořádného, ne? Taška. Minnie Mouse. Minnie Mouse. Roztlačíš a ono to je. Brum. Wow. Šikulka. Počkej, není to tak... To je minigolf? To je minigolf. To je Do branek trefovat. kriket. Jo. Naušničky, a ona to pozná. A tady máš krásnou kytičku. Ať jsi tak krásná. Jakýhle ružičky. A bílá. A kousek, ještě. Musíš do dírky, takhle přímo do dírky to trefit. No a zkus si stoupnout takhle. Skoro. Ty jsi to dala, yes, dala gol. Já jsem zapnul natáčení jazykem. Kámo, já jsem poprvé v životě zapnul natáčení teď jazykem. Takhle. Tak na mámu, na Ariánčinu mámu. Na Ariánčinu mámu. To je kdo? Takže to pozdravím. Ahoj, jenom otevři tu krabku. Tam je dáreček pro tebe. Víc ty vole. On už ví. se like, fakt že jo? Wow, pavouk. Jdem na babičku, jo?
Zhasni tam, když tak. Otevřete to. Vytkryjte. A nebýtejs. Žádná reakce. Dobrý. Babička je. Ona tak babička tohle zabíjí na Ukrajině. No. Rukami. Ariánko? Já chci být jak... Promiň. Šumte, Ariánka slaví narozeniny a takovej bordel tady je. Bordel jako kráva, ale má krásný balónky Mickey Mouse. Ona miluje Mickeyho Mouse. Sledujte, všude Mickey Mouse. Chceš od táty dárek? Tak já přinesu, jo? Vydrž. Tak a teď najděte ten můj dárek. To je tenhle a tenhle. To má táta pro Ariánku. Dárečky od táty. Nemáš zač? A rozbaluj. To je všude. Co se stalo? Balónek. Bu. Sklíčka a pryč. Co to je? Co to je? Proč jsem se zdal? Co to je? Vážně. Ariánka má rok tablet, přesně rok, s Androidem. Jak skončil? Seká se, uděláš swipe a za 10 sekund se ukáže obrazovka. Počkej si, dostáváš, tam už je ochranisko. Ne, pro dítě už nebudu kupovat žádný pročka. Jo, a máš tam YouTube, už všechno máš připravený, Ariánko, já jsem ti už všechno nainstaloval. Co to je? Wow. Co to je? Tady měl být vedle toho YouTube Kids, ale to máš někde tady. Tady je YouTube Kids. Trhej to, co to bude. A co to bude? Ona má vždycky ráda merch. To je táta? To je táta. Jejda. Ty tady křísíš strejdu? Tady křísíš Žéňu. Chcete novou skleničku? Tak jdeme na to? Jdeme na to! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Tři ročky. Ale já si dám jednu skleničku, jednu lahvinku. To nevadí, ne? Ne. Wow. Tak já ti pomůžu. A já mám máš tady jako drahu? Kam pojedeš? Hrničky. Dáme si čaj. Ahoj, tady Jura, vítám vás u dnešního vlogu. Ariánka si hraje si. Ty se koukáš na videa? Ty umíš s tabletem. To je tátová kamera, já jsem si půjčil tátovou kameru. Kde je Ariánka? Tady Ariánka, kolik je ti let? 3. Už 3? Musíš se na to naučit, zvyknout. How old are you? 3. OK, jsme na konci videjka. Já doufám, že se vám Ariánky oslava líbila. Napište do komentáře, který Ariánčin dárek se vám líbil nejvíc a co byste chtěli za dárek vy. Já se s vámi loučím, uvidíme se společně u dalších chlupatých videí a nezapomeňte nakupovat ten nejlepší merch na enjoythemoment.cz. Zvu vás taky na Tary Camp a na moje srazy s fanouškama na workshopy. Ahoj! A na ty ponožky. Ale to říká tady ta slečna vždycky. Ne, Já to neříkám. já to říkám. Oj, to je velká ruka. Ahoj, čau, bye bye. Ještě videj. Většinou oslavkyni připravujeme ozdoby.
Vyšíme tady ozdobičky narozeninový. Ajka tady tančí, Jelen nám zpívá. Pěkný to máš, Arianko, tady. Šišetky. Hezky. Táta, co dělá táta? Jdeme nafukovat héliem. 3 weeks later. Chytej. Balonky máme. A pan táta pojede pro dort. Jedeme pro dort. Plán byl takovej, že vemu Arianku do cukrárny a ukážu jí její dortík, jenomže ona spínká, takže dorazím s dortíkem za ní. Ach jo. Dobrý den, já se chci zeptat, já jdu vyzvednout dort. To je on, to je on. No. Je pěknej. Vás ne, nebojte, vás ne. Jdeme. Yes. Dortík je v bezpečí. Tak. Podíváme se. Aspoň bude Arianka pořádně odpočatá na oslavu a vydrží dlouho trsat. Vypadá zoufalý člověk, který má blondětý obočí. A zatoč se. Ahoj. Tak, máme tady prostřený stoleček. Rybička. A čekáme už jenom návštěvu. Dále máme princeznu schovanou. Ráda sněhuláky stavíš. Zavírej. Princezno naša. To mení? Ty máš taky? Čuká, víš? Takže pojďte dál. Arvata? Pusínku. Taková malinká. Ajko, to je pro tebe. Nemáš za co. Přeju ti takhle. Přeju ti hodně štěstí, zdraví. To je vlastně všechno, co... Zdraví, jdeš kašle. Hlavně zdraví. Tak, babi. Jdeme zpátky, trošku Pojďte sem. Tak. Otoč se. Podívej, jaký rozplnili. Čupa čupsy. To je nejlepší kytka. Koukej na tu kytku. Tady. Ariáčku, všechno nejlepší, hodně zdravíčka, štěstíčka, radosti a šťastný dětský život. Děkuji, pupičko. Ty máš i účes. Ona vypadá o 3 roky starší. No, krásná, co? Podívejte se na ní. Wow. Chodíš už do školy, že jo? To je tak 7. Vysmrkej se, princezno. Čus. Na rozbaluje dárky. Ahoj, na tebe. Ahoj. Tuk. Stará. Otvíráme šampanský. Požereme se. Budeme opilí. Ne, to je dětky, to je šampatky, to není víno. Jo, táto. Dětský šampat. Opijem se. Nebude to stříkat. Jo, to jsem chtěl. Jo. Tady se bere 100 korun na hodinu, levná štětka, hadr. Tak běž se ťuknout se všima, jo? Ariance teď uděláme překvápko. Dáme jí tam takhle svíčku se 4 na krásný Elzovej dort, který miluje. Respektive miluje Elzu, ne dort. A už to hoří. Ty kráso, to bude sranda, jak to vemu. Jednou rukou to asi nedám. No,
Víš, kolik dětí mi na akcích vypráví, že našli PlayStation pod postelí rodičů? Jo, Ajka už prosím tě byla hned, jak vstala. Viděla ten tak dort. se šla kouknout do garáže, jaký má dort. Co říkáte na dort? To bych tě taky takový chtěl. Ona miluje Elzu. Tak Somebody pinch me, this can't be real. I think I'm tipsy, drunk on a feeling. chceš korunku celou? Jo, je jedla. A ještě kus dortu. Ještě to modrý. Co? Ještě to modrý. Ještě to modrý? Jo, ještě to modrý chceš? Tak si to vem. Tak. A Elzu chceš? Jo? Celou? Malou Elzu. Tak uděláme ti. Pozor, Ajko. No jasně, že to padá. Protože táta ještě u toho natáčí. Jako co chceš? Náhodou dobrý výkon. Tak, Arianočko, chceš, vyber si. Tady máš princeznu. Vem si to. Máš nejlepší. Mňam, mňam. Ukaž lidem, co máš dobrýho. Dortí. Má Elzu. No, nedávají. Tak běž si to v klidu spapat někam. Sedni, běž. No. Jede mašinka, ale... Hodím na hubu jak prase. Arianko, musíš řídit pořádně. Musíš řídit pořádně. Arianko! Že máš ráda tenis. Wow. Vlastní raketa. Raketa na tenis. A víš, co máš tady? Bacha, bracho, dá ti přes držku. Jo, a ono to má skákat, viď? No, sedí. Так що зараз побачимо, казала, що може його, може ні. No, tak pojď. Теннистка. Так, я награю тебе. Так же. Делай. Ježiš. Дай то sem. Hoď to sem. Máme položku světlo, já ti dám tam míček. Takhle pinka. Ťup, ťup. Ne, ale jo, Arianko, a ty špinkaš takhle jenom. A umíš takhle pinkat? Takhle jenom? No? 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 A co máš tam? Ty nevíš? Myslíš, že to triko? To pozná. Triko pro ty čtvrtý. Tohle už mám. Jo? Mám. Podobně možná, podobně. Tak pojď se podívat. Třeba má stejný? No. No. Pojď se podívat, dědo. A děda, jak je možný, že to máš? No to snad není možné, Arianko. No ty Ty podívat. Dobrý, a ona ví, ona má paměť na všechno, ona ví, co se dělo před 2 rokama. Jejda, to budeš
To na polі. To je náhradní. Ano. А teď podívej, babička Люба, як менша за того медведка. Je to medvědek. Dívej. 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 Co jsi tam napsala? Ne, jenom to jsou schody. Dík. To jsou schody. Dík. Uvidíme se na Tarek Plerofoupu a mějte se krásně. Pa, pa. Pa, pa.